Doteď jsme se u funkcí setkávali většinou s explicitním zadáním, což je typ zadání, kdy mám zavislou proměnu, začneme třeba u těch funkcí středoškolských, kdy mám zavislou proměnou Y a ta je popsána čistě pomocí nezávislé proměny X. Já jsem tady schopný vyjádřit Y čistě jako předpis X. Potom, když jsme přešli do funkce více proměnných, tak tady ta závislá proměna Z byla závislá na dvou nezávislých proměných, y a x. A tu závislou proměnou z jsem byl schopný popsat čistě jako předpis závislý na x a y. Tohle mi mimochodem taky zaručovalo, že se jedná o funkci. Protože u grafu funkcí vždycky každé x nebo každému x náleží maximálně jedno y. Takže pokud bychom měli máš tady známý graf a dal bych tady něco takového, tak tohle je funkce. Jo? Každému x přisluší maximálně jedno y. Ale pokud bych už zakreslil něco takového, tak tady vidím, že tomuto x už přísluší více y a nejedná se tím pádem o funkci. Často se ale můžeme setkat s tím, že závislosti těch proměnných jsou natolik složité, že nejsem schopný to y vyjádřit. Mám tady několik příkladů, kdy a tady tohleto máme rovnici kružnice, rovnici paraboly, nebo něco tak složitého, že ani nevím, jak to vypadá. Všechny tyhle ty předpisy mají společné to, že nejsem schopný to y vyjádřit jedním způsobem. Já bych třeba byl schopný vyjádřit tady odsud y jako odmocninu z x, ale už by se mi ta funkce rozpadla na dvě větve. Jo? Nejsem schopný jedním předpisem tu funkci celou popsat. Tím pádem Jediné, čeho jsem schopný, je vzít komplet ten předpis, teď už se jedná spíš vlastně o rovnici, a jsem schopný veškeré výrazy, které mají v sobě x a y, převést na jednu stranu a říct, že se ten výraz rovná nule. Toto odpovídá obecnému zápisu implicitní funkce. A rozdíl mezi tímto a tímto, což mě na vysoké škole hodně matlo, je v tom, že toto je funkce dvou proměnných. Já mám tu závislou z, která je popsána x a y. A tady tato funkce je ale proměna x, ale ta závislá, to y, je tam schováno, takže nejsem schopný ho vyjádřit. Takže tady žádné z není. Pojďme se tady podívat, jak to vypadá graficky. Když si vemu třeba graf té paraboly, y na druhou rovná se x, tak vidíme, že tady se jedná O určitou křivku, která ale ze své definice není přímo funkcí. Protože když třeba tady vemu tu pětku, tak tyhle pětce na x odpovídají dvě hodnoty na křivce. Jo? Aby bylo přesně odmocnina na 5 a minus odmocnina na 5. Co ale tady vidím, tak když jsem naznačoval to možné řešení, že y by mohlo být odmocnina z x a zároveň minus odmocnina z x, tak tady tahle ta křivka, respektive ta rovnice, kterou mám tady, mi po částech popisuje explicitní funkci, kterou jednu větev máme zde, to je ta horní část paraboly, a druhou zde. Takže vidím, že toto implicitní zadání funkce mi na určitých úsecích popisuje explicitní funkci. Já vidím, že když se budu věnovat pouze té modré větvi, tak je to klasická funkce se vším všude. Vidím, že každému x přisluší maximálně jedno y. A co je důležité, tak každý bod na té větvi, nebo respektive na té křivce, má kolem sebe okolí, kdy všechna x z toho obdelníku mají nejvyše jedno y. Zmiňuji to hlavně proto, protože operace typu derivace jsou na tom okolí založena. No a k čemu tím hlavně směřuje to, že jsou na těchto těch implicitních zadáních body, které nepopisují žádnou funkci a tím pádem v nich nejde derivovat. Jedná se o body, kdy, ve kterých udělám ten obdelník, tak tam není splněna ta definice, že když si vemu v konkrétním našem případě tady vrchol té paraboly, tak já i když ten obdelník budu sebevíc zmenšovat, tak okolí tohohle bodu Jo, tady kousek vpravo od něho, vždycky bude mít dvě funkční hodnoty k jednomu x. Jo, jednu tady nahoře a druhou tady dole. Takže tohle je takový teoretický úvod k tomu, že já z té rovnice, která mi popisuje implicitně tu funkci, potřebuju vyhodit některé body, které to okolí takhle nemá a nemůžu s nimi potom dělat ty hezké operace jako derivace a tak dále. Jak takové body poznám? Tečna, která skrz ně jde, je rovnoběžná s osou y což samozřejmě bez znalosti toho, jak ten graf vypadá, těžko určím, ale vím, že rovnoběžná z Y to jsou ty body, které mají parciální derivaci té naší rovnice podle Y nulovou. Když třeba vemu tady tu rovnici té naší paraboly, která vypadá takhle, y na druhou minus x se rovná 0, no tak když ji parciálně zderivuju podle y, tak dostanu 2y rovná se nula. No a tohleto se stane tehdy, když y je nulové. Což je přesně vrchol té paraboly. No a potom si ještě potřebuji dopočítat x souřadnici toho bodu. No a vidím, že x je teda y na druhou, což znamená, že x souřadnice toho bodu je 0. Což stále sedí. Jo, jedná se o vrchol té paraboly. Takže v bodě 0,0 0, ta naše rovnice nepopisuje implicitně žádnou funkci. Dobrý, teďka končíme ten úvod k tomu, co je to explicitně implicitní zadání a ve kterých bodech to implicitní zadání nepopisuje žádnou explicitní funkci. Tím pádem v těch bodech není možné sestavit derivaci. No a teďka se podíváme na to, jak teda derivovat. Když si vezmeme funkci, kterou jsme měli nahoře, y na druhou minus y minus 5, už si dáme něco těžšího. Tak, a když si vemu graf, který samozřejmě nejsem schopný zakreslit, ale vědem si ho aspoň, aspoň takhle, Já, tak je to nějaká šura hyperbola a mě by zajímalo, jaká je derivace v bodě minus jedna polovina a 2. Můžete si všimnout, že na rozdíl od funkce jedné proměny, kdy jsme měli třeba y rovná se x na druhou minus 5, tak už nepíšu pouze jednu souřadnici, protože tam mi nestačí. Vidíme to na tom grafu. Jak když se podíváme na tu minus jednu polovinu, která je zde, tak někdo mi musí specifikovat tu druhou souřadnici toho bodu. si myslím tady tu vrchní, nebo tady tu dolní. Derivování jako takové teďka pro nás bude trochu problém, protože doteď jsme byli zvyklí mít tu funkci zadanou, explicitně a derivovat podle derivačních vzorců tím a tím způsobem. Jo, ale teďka vidím, že nemám explicitní zadání, mám tam ještě k tomu zamíchané to y, které nejsem schopný separovat. Takže ta myšlenka, kterou teďka budeme nést skrz to derivování, je to, že y je v proměná x, což zní jako úplně k ničemu, ale jde mi o to, že se vrátíme k té představě, že existují prostě dvě větve. Zrovna tady. Jo, jsou prostě dvě explicitní větve a já s nimi můžu počítat jako s normálníma funkcemi. Takže jak to derivování vypadá? Já tady teďka vidím y na druhou a vím, že to y má v sobě schováno ještě něco dalšího, co je proměnné x, ale já to neumím vyjádřit. Takže já se k tomu y budu chovat jako ke složené funkci. Což znamená, že když si vzpomenu na standardní derivační vzorce, jak derivuju něco na druhou. Jo, x na druhou derivované je 2x. Takže něco na druhou derivované je dvakrát to něco, snížím tomu exponent na jedničku. No a protože jsem říkal, že se na to dívám jako na složenou funkci, tak ještě násobím derivací té složené funkce. A derivace toho vnitřku, což je y, je y derivované. Fajn, teďka jdeme dál. y krát x Tady musím odolat tomu zderivovat zvlášť y a zderivovat zvlášť x, protože mám tady součin y, což je něco, co má v sobě ještě nějaké další x, ale nevím jaké, a x. A jak já derivuju součin? Tak derivujeme tak, že první zderivujeme ten první člen, takže zderivuji y a druhý nechám. Plus, první nechám, a zderivuju druhy. Derivace x je jednička, kterou tam pořádně ani nemusím psát. Derivace minus pětky je nula. A mám tu teďka další e, předpis, který mi v sobě už skrývá první derivaci. Já to tady roznásobím. No a teď můžu vyjádřit to y s čarou, tu první derivaci. Y přehodím na druhou stranu, No a všechno to, co má v sobě Y s čarou, tak nechám na levé a to Y s čarou můžu vytknout. Takže odsaď zmizí, odsaď zmizí. No a můžu si vyjádřit hodnotu derivace, respektive její předpis, který se rovná y lomeno 2y minus x. Co je na této derivaci zvláštní nebo odlišné od toho způsobu derivování, jaký jsme znali doteď, je to, že teďka ta první derivace závisí jak na y, tak na x. Což ale dává smysl, protože jak jsem říkal, tomu jednomu x, ten minus jedné polovině někde zde, odpovídají dva různé body, které můžou mít různou hodnotu derivace. Takže pokud chci zjistit hodnotu té první derivace, tak tam hold musím dosadit. Takže dvojku za y, minus jednu polovinu za x a vychází nám 2 lomeno, to 4 je plus jedna polovina k tomu, to je 9 polovin, takže nám tady vychází po úpravě složeného zlomku z první derivace 4 devítiny. Implicitní derivování a používání těch derivací k různým tečnám nebo tečným rovinám je celkem fuška. Takže když kliknete na tu kartu, která vám teď vyjela, tak ta vás přesměruje na online school, kde nalevo od tohoto videa je tlačítko, které vás přesměruje na video s propočítanými příklady z těch implicitních derivací zdarma. OK, takže to by byla první derivace, ale my si můžeme spočítat i druhou derivaci. A tady už to začíná být srandovní, protože k ní existuje víc než jedna cesta. První ta nejzjevnější cesta je, že když tu druhou derivaci, no tak zderivuju tu první derivaci. Tak, tady Tahle ta derivace je vyjádřena jako podíl, takže musím derivovat jako podíl. OK, jak se derivuje podíl? No, když mám u v, tak tohle zderivované je večko na druhou vyjmenovateli, účko zderivované večko nechané, minus účko nechané večko zderivované. Rychlá připomínka. Dobrý, takže 2y minus x na druhou, jmenovatel na druhou, hotovo, fajn. Teďka čitatel. No tak když zderivuju y, tak dostanu y derivované a ten jmenovatel opíšu. Minus, teďka čítatel nechaný a zderivuju jmenovatel. Když zderivuju 2y, tak dostanu 2y s čarou, no a když zderivuju x, tak dostanu minus 1. Což pokud bych chtěl, tak můžu roznásobit. Takže mám 2y minus x celá na druhou, to nechávám. Ale v čitateli je 2y, y s čarou, minus y s čarou, x, minus 2y, y s čarou, plus y. A vidím, že se mi 2y, y s čarou odečtou a výsledný předpis druhé derivace má tvar 2y minus x na druhou jmenovateli a v čitateli y minus y s čarou x. Pokud by mě zajímala ta druhá derivace, stále v tom bodě, jak to bylo, minus jedna polovina tak za tu první derivaci dosadím tuhle tu číselnou hodnotu 4 devítiny. Pokud by mě zajímal ten předpis obecně, abych chtěl vidět druhé derivace i pro další body, tak tady za to y s čarou bych ještě potřeboval dosadit tady tenhle výraz. To byl jeden způsob, jak tu druhou derivaci vyjádřit a druhý způsob, se schovává v tom, že bych mohl vzít tu původní rovnici, kde ta první derivace je nevyjádřená. A šli bychom stejně. Když si druhou derivaci, no tak tu rovnici, která mi popisuje první derivaci, zderivuju ještě jednou. Dobře, takže je tady dvojka a součin dvou funkcí. Oba to jsou y, takže podle toho k ním přistupuji. Prvně zderivuju První, to je y s čarou, a opisuju druhý. To je taky y s čarou. Plus první nechám, to je y, a zderivuju první derivaci. Dostanu druhou. Minus, teďka je tu znova součin. První zderivuju, takže mi tady přibude ještě jedna čára. A x nechám. Plus y s čarou nechám a x zderivuju. No a když zderivuju y, tady toto, tak dostanu y s čarou. Derivace 0 je 0. Roznásobím to, takže 2y s čarou, y s čarou, plus 2y, druhá derivace y, teďka minus druhá derivace y krát x, minus y s čarou, minus y s čarou. No a tady, když ta y s čarou sečtu, tak mi vyjde minus 2y s čarou. No a teďka to, co chci udělat, je to samé, co. U té první derivace. Já chci prostě vyjádřit druhou derivaci. Fajn, takže všechno, co má druhou derivaci, nechám na levé straně. Takže tady obdržíme tenhle výraz. A co druhou derivace nemá, přesuneme doprava. No a když vytknu tu druhou derivaci, tak dostanu výraz, který mi ji popisuje a bude tvaru tady tohodle. Což může být hodně matoucí, jak je možné, že tady tenhle ten výraz je jiný než tady tento. Celé se to schovává v tom, že já když za to y s čarou zde dosadím tady toto vyjádření, tak nakonec přes trochu bolestivé úpravy se dostanu k úplně stejnému vyjádření, jako kdybych za to y s čarou dosadil i zde. Takže ať už bych derivoval vyjádření první derivace jako zde, nebo bych derivoval kompletu celou rovnici, tak ta druhá derivace vyjde stejně. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ funkce více proměnných a operace, které s nimi souvisejí, prosvědčit ještě lépe, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Vynuju se tam hodně příkladům na parciální derivace, gradienty, lokální vázané i globální extrémy. Prostě všemu, co na zkoušce s funkcí více proměnných potřebuješ. Měj se.